My se teď nacházíme v právě čerstvě otevřené nové expozici Matematikum, která si dala za cíl ukázat dětem jednak, jak je matematika dostupná v našem životě, ale hlavně si dala za cíl jim tu matematiku víc přiblížit a ukázat jim, že to není takový strašák, jaký matematika někdy na druhém stupni bývá. Já jsem moc rád, že vlastně v rámci projektu naplňování krajského učního plánu Libereckého kraje se povedlo podpořit tenhle ten úspěšný projekt více jak 7 miliony korun z prostředků projektu a z prostředků Libereckého kraje a já pevně věřím, že tato ta úžasná expozice, která má podporovat matematickou gramotnost, napomůže k daleko lepšímu pochopení matematiky jako přírodní vědy a pomůže našim žákům na území Libereckého kraje v jejich profesním a odborném růstu. Nyní se nacházíme v té expozici Matematikum, kde vlastně spolupracovali naši pracovníci z fakulty přírodovědně humanitní a pedagogické, konkrétně z katedry matematiky a didaktiky matematiky. Cílem expozice Matematikum je ukázat dětem, ale i dospělým, k čemu matematika vlastně v reálném životě je a ukázat jim na jednoduchých příkladech, jak tu matematiku aplikovat, třeba když si chtějí postavit dům nebo když si chtějí vypočítat, kudy jet autem, aby cesta byla nejkratší.